Čauky mělky na zero lidi, vítám vás opět u Resident Evil 2 a musel jsem opět to sice po kousíček vrátit, protože prostě jsem to musel nějak tak zkoušet do té doby. Koukám, že si i na náboje narazila, což mi taky hodně přilepšilo. Říkám, ne, že bych to jakože nějak neuměla hrát, už jsem dala přece první díl, tak jako proč bych nedali ten druhý. Já stejně na tom nejsem jako zrovna nejlíp. Já už jsem to nechala bejt, protože ono to trvalo příšerně dlouho a už bych prostě nějak tak nebyla schopná pomalu udělat další čas, že by to prostě trvalo hrozně dlouho. Já jsem taky měla samozřejmě jiné věci na práci, než jenom prostě se pokoušet to nějak hrát, aniž by mě teda zabili. Nebo aniž by byla vůbec zraněná. A teďko jsem na žlutém, takže to si tak bys tak úplně ve finále jakože jedno sice, ale a to si představte jako, já prostě šel spát ve obejváku, protože jsem chtěl udělat jakousi takovou tajnou akcičku a normálně celou jsem to zkoušela nějak to, aby to vyšlo. Tak jsem teda ten počítač ještě musela hlídat, aby byl zamnutý, protože ono je to zase takový, že když prostě se obrazíte, tak se na to úplně celý bagne, že to máte jenom na půlku obrazovky a že to máte zeleno fialový. Jako Tomb Raider 2, ten byl zase prostě červený. Tak tam hází takový všelijaký barvy. A já říkám, můžeme být rádi, že aspoň nějak tak už se hneme dál hezky. Ani to vůbec nějak nekomentuju, protože mluvím o ty věci voko. Tyjo, ten řidičák je tam teda pěkně mrtvej. Teda ne řidičák jako, ale řidič autobusu, to jsem myslel tím řidičákem. Ježišmarja, jo, jak tam může být mrtvý řidičák, snad prošli. No tak, abyste to pochopili, jak to myslím. Tady je nám to celý hořn. Ježišmarja, ježiš, proběhnout. A zase, já hlavně nechcípnout, hlavně nechcípnout. A běž, tamhle si kam do prkínka, vy to zbraň a jdi na to. Jak zase hrdině, tak minulé slovo hrdině nezabralo. A já říkám, to bylo tím, jak jsem byla nachcípaná. A teď mě už aspoň nezabili. No nachcípaná. A já tady říkám nachcípaná, jako byste měla chřipku, nebo já nevím co. A tady to je, ježišmarja. Tady budeme muset bojet do toho idiota nějakou dobu. Ne? Co? A to nemohlo jen tak zmizet. No co, nebudeme to řešit, tím líp, že tam není. A RPDčko, naše spása, stanice. Říkám, nějak to po kousíčkách dokopeme do konce, tam jsme to taky po kousíčkách dokopali. Hele, vždycky si musím říkat, dokončil jsem první díl, tak proč bych nesměl dokončit i druhý? Wow. Zase opuštění a známky po boji žádný. Jak jsem říkal, jak to bylo v té knize. Tak by prostě to divný ticho. Co na to víc říct? Stará fontána, jasně, klíč. To chce. Diamant nějaký nejspíš. Co já tak vím z toho. Počkej, to si pletu. To si pletu s třetím dílem. To bylo až v Nemesis. A ne tady, ježišmarja. Říkám, že se to nějak motá. No, taky. Konečně si to můžeme uložit. Běháme tady hezky kolem toho stroje, takže si to pak budu uložit. Ale co je s toho s tím kompem? Jo, dveře můžou být. Dveře můžou být odemknuty prostě kartou. Není tady nějaká lékárnička zase. Jo, zase jediný věci, co řeším v Resident Evil 2 poslední dobou. Prostě lékárničku. Jako dostala jsem se dále buví zase na jak dlouho. To tady klebuje taky furt dokola. Chcípnu, pak po kousek populezu, chcípnu, zase po kousek populezu a takhle furt dokola, že si to ani nestačím. Ježiš, co to, kdo to? Tady heka. Ježiš, teď jsem zapomněl, jak se ten policajt se jmenuje. No to zjistíme za chvíli, tak jo, what's your name? Jo, ty musíš být ten novej. Hello, nepromiň, ale to se nedá překládat za běhu. Kde je nějaká pauza na to, abych to mezi tím mohla přeložit? About 2 months ago, there was this incident
Jo, před 2 měsícema tu byla nehoda, chápu. Zase u nich virus. Tyjo, jak je to teďko pitomý? Tak jim to přijde tak pitomý, že zrovna teďko jsem musela vytáhnout Resident Evil. Jako by to něco nějak mělo něco společného. Jo, takový chtěl, co mě právě napad. Už nějakou dobu, ale vám jsem ho ještě neřekla. Jo, mnoho fanoušků Resident Evil touží potom se teleportovat do jedné z her. Tentokrát už nemusí, tentokrát se Resident Evil stal realitou. Co to? Hlavně se nestarej. Jo, hlavně zachrán přeš. Jo, Claire, když jsi se do ní pak v té knize tak zamiloval, jak nevím co, tak přece musíš zachránit Claire. Jo, ta šla totiž do podzem, tam narazí na toho Ironce, ten zase bude myslet, že je to nějaká od toho dešníku, od Umbrella, nějaká zvědkyně, teda, no, takhle, no. A pak je tam taky ta šlej po to po zemi, jak to prostě... Anet Birkinová s tím svým manželem tam něco dělali, ty. Prostě ten T-Virus, ona chtěla konkurovat G-Virusem, ale to už všichni moc dobře víme, o co šlo, protože hlavně vy, co jste se koukali na tu, na ten obsah té knihy Meso mrtvých, říkám, že jste se nedívali zase, doporučuji se kouknout, abyste aspoň tak byli ve obraze. Tam to bylo hrozně zmatkující, vy, co jste se na to koukali, to jistě víte, jak to bylo zamotan. Jo, on nám dal tu kartu. No tak díky, já tady říkám zase mluvila o obsahu a zase nějak jsem tak nevímala, co se vůbec děje. A přitom jsem věděla, co dělám. No tak super, dveře, pojďme do vás. A já říkám, to nám pak dojde, o co tady jde. Říkám, my už se pak chytneme. A vy už, co jste se koukali na ten obsah, to taky pak chytnete. Tak je lepší se kouknout předem na ten obsah, abyste zase... Nevěděli kdo jak kdo. Kdo je sekrete ženská v těch červených šatech? Zatím tady žádná není, ale potom, abyste náhodou se nedivili. Ada Wong, prosím vás, jo? Jasně, tento dopis musí, by měl informovat všechny o... Nevím, no něco toho, co se tady stalo. Blé. To mě nějak tak nezajímá, o co tady jde. No, deska. Ne deska, ale stůl, ježišmarja. Co pohrývá? Vedna čarovná. Zdá se, že vědně vůbec nic, ale za chvíli ukrývat bude aspoň něco. No, teď bych si to jakože asi uložila. Konečně! No celkem to bylo rychle, jakože. No jasně, že se nás ještě ten psací stroj hloupě ptá. To je Leon A! Jo, Leon A, už chápu. Hráč číslo 1, tak je tam Ačko, Leon A. A já si takhle říkala, jaká Leona před chvíli, co to je nějaká chyba. Jo, Machálková, asi teda tak. Tuta Leona. Já teď se mám říkat Loboda. Spíš Lopata. Ale to byla nějaká zpěvačka v 90. Loboda, kdyby něco. A to by bylo tak všechno. Sice nic moc zvolí to nebylo. Říkala jsem po kousíčkách.